Ahoj lidi, vítám nás tu u videa. Dneska jsme tu u videa tady, jak nainstalovat Minecraft a jak do něho dát mody. Takže potřebujeme k tomu stránku Gamesite. Dáme tady download a Minecraft. Minecraft game. Jo, a tady dáme download zdarma. Ale bez tak si počkáme chvilku. A dáme tady stáhnout soubor. Já to zruším, protože já už to mám. Otevřeme tady ten GS Play, dáme na plochu. GS Play. A otevřeme. Dáme ano. A vyjede na nás v okno. Říkám, že na nás vyjede v okno. Hello. GS Play. Teď ještě fungoval. Ajdle. Zkusím to ještě jednou. Jo, vyjede na nás takovéhle okno. Jo. A tady dáme Minecraft a tady dáme instalovat. Jo. Potom dáme spustit. Tak počkáme si 4 sekundy. Dáme hrát. Minecraft se nám takhle načte. Je to něco jako... No je to 100% ten. Team Extreme. A tady povím dobrý všechny záložky. Tak. Je to Team Extreme, takže no stres. Já jenom počkám, až se mi to spustí. Ale mezi tím. No, už se nám to spustilo. Dáme si tam jméno, jak chceme. A tam dám můj nick. Spark. Play. Potom dáme, jo. Toto už můžeme zavřít. A první krok. Tady byste měli mít tady use latest version. Ale abyste měli ty nejlepší módy, tak dáte 1.7.10 a dáte play. Uznávám, že už jsou dobré módy i na 1.8, ale já jsem zvyklý na 1.7.10. Tak počkáme, až se nám Minecraft zapne. A jo. Takže druhý krok hotový. Vypneme. Potom si tady stáhneme installer. Nic jiného. Já to tady najdu v počítači. Kam jsem to dal? Jo, do stažených souborech to bude. Tak. A tady máme tady Forge 1.7.10 installer. Otevřeme. A vyjede nám tady toto v okno. Dáme OK. A tohle nám nainstaluje Forge. Až se nám to nainstaluje, tak druhý krok hotový. A já se vám ozvu, až to bude. Tak, 100% už to za chviličku bude. A dám tady securely installed client profile Forge for version Forge. Jo, a tady into launcher. A nainstalovan nám to 11 libraries. Já jsem si pro dnešek vybral mod Use Seriecraft, což je takový mod, který vám přidá dinosaury do Minecraftu. Jo.
Tak dáme download here, exe. Já už to taky mám, takže to zahodím. Otevřu. Nejlepší je to přes stránku Skidas, protože to nemusíte nic vkládat do Minecraftu. Ale taky vám ukážu takovou těžší verzi, než přes tady toto, jo. Install more, nechci backupovat Minecraft. Když je tady, prosím vás, udělejte si backup, než nainstalujete nějaký mody. Nastartujte s čistým Minecraftem a nedostanete žádný blbostí. A nezničí vám to Minecraft. Jo, a tak dáme asi těžší. A těžší se to je přes forum.com a dáme enter. Já tady tuto reklamu nesnáším, tak. Minecraft forum. Minecraft forum teďka ne. Jsem na to úplně zapomněl. No, když to bylo .com. Teď už je to net. A tady máme News forum, wiki, kurs, klient. Moc on kurze. Tady. Klikneme. A to nás přesně jde úplně na stránku, kde jsou taky dobrý Minecraft mody, jo. A takže tady máme Almoc a tady je vlastně plně ze všech jako věcí, ale já chci tady Vailu nechci, ale já chci not enough items. Já nechci obrázek not enough items, ale já chci not enough items si stáhnout. Dáme download now. Supportuje to 1.70, jo. Startuje to za 3 sekundy. 2, 1 a tady se nám stáhne not enough items, jo, což budeme mít tady v downloads, not enough items. A potom, když máte Windows 7, tak kliknete tady, ale pokud máte Windows 8, tak kliknete pravým a tam máte spustit. Bohužel já mám Windows 7, tak dáme app data procento, enter. To nám vyhledá tady toto, roaming, Minecraft a moc. Ano, moc. A tady máme vlastně ten virus, Craft a library, který potřebujete k tomu. A šoupneme tam not enough items, ale to nám jen tak nepojede. Protože k tomu not enough items potřebujeme ještě code chicken core. Code chicken core, jo? Jinak vám to nepojede. Prdele, já nechtěl ten obrázek stupidní. A dáme code chicken core. Tak. Teď zase počkáme 3 sekundy. 1 sekunda. Uložíme kód chicken core.
download a moc. Tady máme kód Chicken Core a dáme to tam. Teďka už zase zapneme ten GS Play, dáme ano. Počkáme. Tady dáme OK. Zavřeme to. Dáme spustit. Hrát. Zapne se nám takhle hezký Minecraft. No. Když tak vám dám aj toto, jak stáhnout Euro Truck Simulator 2 a ty ostatní pítoviny, co mám tady. Tak, username, tam dáme Spark. Play, vy tam nemusíte dávat Spark. To je příkaz, nedávejte tam Spark. Protože to je můj nick, který jsem si vymyslel a vy ho nesmíte používat. Máme play. Teďka se to načte hodně rychle. Jo. Protože ten můj Minecraft už ví, co s tím má dělat. Protože já už jsem tam měl jednou módy a akorát já jsem je odstranil. Tak. Počkáme chvíli. Pokud chcete nějaký tutoriály s mojí headkou, což vám nedoporučuji, protože já jsem tlustý a na ně není moc hezký pohled. Teďka zkusím dát selfie, kterou vám dám do popisku. A pokud jste mě našli až teďka a říkáte si, že jsem debil, abych dělal selfie v tom, ve videu, tak si naserte. Já udělám prostě selfie a mě to je úplně prdel. No. Tak. Za chvíli vidíte, že tady tohle se mi strašně líbí, jak zapínáte ten forge. Jak to mlátí do té kovadliny. Ale jinak, takhle se vám to načte. A bych dokázal, že to funguje. Tak se podívejte na ty loady. A teďka se nám naloaduje Minecraft. Jo, ale já si dám options, video settings 8 článků, mám radši 7. Single player postavy, vám ukážu, co jsem postavil. Jsem to takhle na velkou obrazovku. Čekáme. Kurde. No tak teďka v chviličku počkáme. Já se na to kliknu. No já slyším své mítky. Takže rect. What? Si taky vypnu
na pizzu full, abych tady neměl monstra. Dáme E, aby se nám otevřel inventář. Omlouvám se. Mně to nepůjde. Ukázat, co jsem postavil. Jo, a dívejte, funguje. I not enough items funguje, takže dobře. Já doufám, že se vám video líbilo a nashledanou.